Piggy Pong. Zápas. On to zabolí. Počkej, to dopadne. 17. My jsme se napočítali. Ty bude to hrát. To je 2-1. Po dvou, ne? Se teda střídá. Nestřídá, se normálně do nějaký důvodává. Aha, ne, jo, tak podávej. Podávej. Ježišmarja, měšněj. 2-2, podávám. Pojďte. Kaďa, přidá se podání a normální klasika. Počkej, tady tvrdá kalka, já to ale hodně. No, 3-2. Počkej, já podávám. Já? Dobrá, nebo doprava. Já? Dobrá, kdo teda? Tak zhadím to tady o světlo, ne? Počkej, já to pak nevidím, ale. Víte co? Proč jim zase to rozvětlo? Ne, víte co? Já to tady maličko se... To má kolečka, tak to je to. Dobrej. Což to? Ukaž mi kál. Míme kál, jo. Tož pojď. Pojď. Jestli to spadne, tak to na to bylo. Pojď, pojď, přijdeme, až bude Matej. Počkej. Ty zhodí, jo? Já vím, já spáním velkou, vidíš to. Pojď, pojď tam, pojď. Jo, počkej. Ne. Vypadni, kurva. Jo. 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 Jo.
Doprava. Tady je to. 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 Tady je to.